Tak k výtvarné umění. Já bych se vrátil, máme Vladimíra z dovolené málo času, vracíme se k výtvarnému umění. Já si myslím, že ukázkou roku událostí roku 2011 kdykoliv řekl bylo, něco, s čím bylo, ty nesouhlasíš, tak změníš téma. Já bych, odmítám. Vladimír, já ten pořad vedu s dovolením, já bych ho rád sunul, ke konci zbývá nám 10 minut. Posluchač se mě zeptal na subjektivní můj názor. Pořad by měl mít, ty mě ho nedovolíš říct. Nedovolím. Pořad má strukturu, zbývá nám ještě asi 10 minut, abychom se věnovali hudbě a výtvarnému umění. Takže výtvarné umění a předem dostává přednost náš posluchač. Dobrý večer, Vladimíre, prosím, uklidně se. Náš posluchač, dobrý večer. Dobrý večer, tady Jirka Košťálek z Jižáku. Já se omlouvám, že vám vstupuju do takové lehké hádky, ale doufám, že ta hádka brzy to mine.